Dane, rozbil se mi telefon. Tak to, aby jsme nově prodloužili otevírací dobu. Proč? Aby jsi vydělala na ten telefon. Nově od 1. června tu pro vás budeme dostupní již do 7 hodin večer, takže se klidně za námi můžete zastavit i v pozdních večerních hodinách a vybereme pro vás nějaké klobouky.